Jak jste to věděli? Jak jste věděli, že další úroveň je šermíř? My jsme si typli. Dobře jste to uhádli, takže další level je šermíř. A jak ten šermíř vypadá, vám ukážu hned. Naučíme se jeden název a ten se jmenuje Side Swing. To zní jako točení do strany. Umíš anglicky. To je ono. Ještě vám to ukážu jednou. Vemte si švihadla. Udělám side swing a půjdu takhle po špičky. Klidně to můžu zkusit do druhé strany. Šup. A půjdu tady. Tak počkej, do které strany první? Do lepší. Zkrátka tam, kde se ti to dělá jednodušeji. Tak jo. Tak. Já se půjdu pojat na Vanesku, ty si to klidně zkoušej. Vanesko, výborně, ale klidně zpomal. Výborný. Nádhera, úplná nádhera. Zkusíme to ještě do druhé strany, ale bereme to stejně. Výborně. Ještě bych ti chtěl ukázat takovou pomůcku, že tady, jak půjdeme do té levé strany, tak pravá ruka ti pohladí takhle a šup, a když jdeš do... Přesně, šup. Takže hop, šup. Zkus ještě. Výborně. Druhá. Tady ty ruce ti jdou akorát naopak. Přesně tak. Tak půjde ještě tahle. Tak zkus to jenom do té pravé strany. Ještě jednou. Jo. Ještě aby to zajelo a máme už splněno. Pak se pojádáme tady na experta. Je těsnotka. No. To nevadí, taky to není úplně jednoduché. Jdeme ještě jednou. Tak. Super, výborný. Splněno. Level číslo 2. No. Side swing a přeskok. Jo, jakože to můžu zapojit do skákání. No jasný. No jasný. Tak to pojď. Potom budou... Vany, zkus. Pojď se na Vanesku. Jo, ale ještě to nepočítejme, protože to bylo takový, že jsi to trošku trefilo, už šmudlaný. No to bylo moc dobrý. Zkusíme do druhé strany ještě. Nádhera. Vany. Pecka. Jo, to je dobré. A Švihu, ukázal bys nám něco pokročilejšího, ať si můžeme inspirovat, jak to potom může vypadat v reálném skákání? Tak jo, tak... Třeba nějaký dvojšvih. A točení do strany. Jo, já chci jenom vidět, jak to vypadá. Tak jo. Ty vogo! Ale na to si ještě chviličku, jenom chviličku. To bych chtěl jednou umět. To zvládneš, ty to máš za chvilku, kam. Jo. Jdeme zase do finále a já vám ukážu takzvanou motačku. Anglicky se tomu říká wrap. A dívejte se. Pomáhá hodně, když si budete počítat. A já pojedu. 1, 2, 3, 4, 5. Ještě vám to ukážu jednou. Jo. 1, 2, 3, 4, 5. Tak já to vyzkouším. Tak pojď. Tak pojď. Já to vyzkouším první, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, tam jenom dvakrát jedu do té strany. Přesně tak. Tak ještě jednou, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To bylo celkem dobrý, ne? To bylo pěkný. Vany, zkusíš? 1, 2, 3, 4. No tak to bylo nádherné. A máme vlastně level číslo 3 splněnej.